Těžko se mi mluví dneska, samozřejmě poločas hrůzy, to jsme viděli všichni. Určitě to ovlivnili ty dvě první branky, které jsme dostali ze standardních situací, ale už předtím tam měla Sparta vlastně dvě takové pološance, kde nám zahrozila. Pak jsme to vlastně dovršili tím prvním poločasem. V tím druhém poločase jsme to chtěli aspoň důstojně odehrát, takže tam aspoň už z naší strany jsme to odehráli, dali jsme jeden gól, ale už to bylo podstatně lepší. Samozřejmě, když Sparta slevnila, Sparta už vlastně couvla a nechodila tolik do pressingu, ale aspoň ten druhý poločas jsme tady to důstojně odehráli, tu spackanou vlastně první poločas. Co jste říkal na sestavu Sparty? Překvapila vás tolika změna, nevím, Čekali jsme, protože víme, že Spartu čeká, myslím si, že utkání vlastně je strašně důležitý o Ligu mistrů a čekali jsme 5-6 men, nějaký tam nastali samozřejmě a myslím si, že to pro Spartu bylo i lepší. Přišli hladoví hráči, kteří byli nachystáni, měli chuť, chtěli už se taky ukázat, takže předvedli takový výkon, který je hodnotný Sparty. No. To nám nefungovalo vůbec, střed pole nám nefungovalo v žádném případě. Samozřejmě hráli jsme na tři obránce, chtěli jsme zrušit střed hřiště, kde víme, že Sparta je silná, ale vlastně všechno nám šlo chodit do středem, průnikovky, jo, kolmy přihrávky mezi stoperama, takže těžko teďka nějak hodnotit, to nemá smysl, že ten poločas, ale máte pravdu, nám nefungoval střed hřiště, stopeři nám nevystupovali, tam všechno bylo špatně. Přemýšlel jsem samozřejmě, ale víte, jak to chodí, to bylo tam víc hráčů na střídání, ale nechtěli jsme to šahat. Druhý poločas jsme přešli na 4 obránce, zůstili jsme ještě zase znovu střed hřiště, nechali jsme tam Hipšmana vlastně s Houskou a ještě Kratochvíla couvli a nechali Drchala vepředu, takže jsme ten střed jenom zůstili, ale to jsem jim až vlastně v poločase musel klukům ukázat. Navázal, jak velký podíl na tom splnění měl právě Tomáš Hipšman? Já, abych se přiznal, už před zápasem jsme zvažovali, jestli ho postavit nebo ne, ale nechci tady teďka otevírat nějaké věci, protože tak to bylo. Někteří hráči dostali už vlastně dá se po třetí šanci a bude muset asi do toho trošku říznout, protože jsme se bavili s majitelem vlastně. Tady všichni chystáme stadionový trávu, spoustu lidí tady pracuje a my předvedeme takový výkon, který určitě není hodnotný tady Jablonci. Takže to mužstvo je nějak ve fázi, kdy ještě ho pořád budujeme, chceme ho nějak dobudovat nebo děláme na tom. Někteří tady dostali už do šance, takže uvidíme, jak to bude dál. Přemýšlíte ještě nějaký změnách kádru, myslím, i vzhledem posílení, údajně se máte zájem některých hráčů z S? To uvidíme, jak to bude dál, ale jak říkám, nějak to mužstvo teďka chceme dobudovat. Co se nám podařilo, určitě to byli stopeři, kteří došli, to jsme hledali první. Myslím si, že oni jsou v pořádku, tam jsme chybu neudělali, ale je potřeba do té ofenzivy tam šáhnout a to mužstvo postupnýma krokama tam dobudovat. Počítáte s tím, že ještě tak věřím, že to něco pro to uděláme, ale teďka nechci tady nějak po prohraném zápase tady říct, že toho a toho vyhodíme, nebo tak, to v žádném případě, ale určitě to musíme v nějaké představě a chceme mu to představit a nebude to rychle, ale určitě nějaké kroky tam budou. Víte co, to bouřka byla, myslíte, že to pomůže, to je, máte vlastně na kontě 5-0, teď, abyste tam řval, samozřejmě bouřka tam byla, ale potom je důležité, aby jsme vlastně aspoň ten druhý poločas odehráli tak, jak odehráli a dopadlo to, dá se říct, jako potom už lepší, no, ale těžko, každé svěšenou hlavou, bylo tam spoustu chyb, takže bouřka byla, ale potom se to uklidnilo, aby jsme ten zápas dohráli. Ještě se zeptám, proč nehrál začátku Novič, nebo proč jste sedl na... Tak měli jsme tam problémy s levonohým, neměli jsme leváka, Jovi se narodil v týdnu dítě, jo, měl tam, neříkám, no, moc těch tréninků neměl, takže tak, hlavně chtěli jsme to trošku to zavřít a chtěli jsme, i Kratochvíla posunuli na křídlo, kde jsme chtěli to do toho do bránění lepší bránit, ale bohužel to bylo opak toho. Fotbal zažil hodně, ale pamatujete takový
To nepamatuju, já doufám, že už ani pamatovat nebudu, takže těžko se mi tady mluví, jsou to hrozný věci potom, ale to fotbal přináší, jo. Jednou jste tam, ale s tím my se teďka musíme vypořádat, nachystat to musíme na další zápas. Prohráli jsme se Spartou, sice děsivě, hrozně, po špatném výkonu, ale víme, že Sparta má kvalitu a pro nás bude teďka důležitější zápas v Karvinej.